Obyčejné ráno v panelovém bytě. Máma chce jít do předsíně, táta na záchod, dcera do kuchyně, syn spěchá do školy. Jemine, a kam chce ten pes? Znáte to, každé ráno vzniká takový normální chaos. Stavební pouzdro JAP zprůchodní váš byt a zlikviduje chaos jednou provždy. Jednoduchá výměna otočných dveří za posuvné navíc váš byt zmodernizuje, takže se v něm budete pohybovat s lehkostí a radostí. Stavební pouzdra JAP. Pro komfortní bydlení.